Čau, tady tady je Michal, vítám vás u 14. dílu mých povedených replayů. Tentokrát mám tedy právě připravený pouze 3. Já vím, je to trošku teda méně než to zvyklý, ale myslel jsem, že jich bude trošku víc, ale... No, ty replaye jsou prostě do začátku prosince, takže vidíte, že víc jak měsíc starý, ale myslel jsem, že jich bude víc, a nakonec jsem v prosinci hrál asi jenom dvakrát a to se mi moc nedařilo, že jsem z toho žádný replay nevybíral. No, myslel jsem, že jich bude víc, ale nakonec jsem do toho vodka nechtěl, že se neměl z čeho ty replay vybírat, no. Teďka bylo na začátku roku sice pravda stream, ale tam to taky nebylo nějak úplně, že bych se tím chtěl chlubit, no a... No, takže jsem se takže dal jsem nakonec jenom 3 replay, takže dnešní díl bude malinko kratší, ale já doufám, že se to trošku užijete. No, tak jo, čili můžeme jít asi na ty replay. Tak, čata se budu prodlužovat a uvidíme se u prvního replay, tak jo, čili jdeme na první replay. Tak jo, první replay, tahle by to se odehrává 4. prosince, ve 4. na 11. večer. Mám tam tu sedmičkou Arptinu, devítkový matchmaking, mapa rybářský čísla, jsme tam na té severní bázi, když se koukneme na týmy, tak... No, Myslím si, že máme lepší tým, třeba ten náš Challenger je hodně dobrý. Koukaj máme ještě obdobu IS-3. No, tak byl přece jenom večer. A u nich 29, no, je strojka. Tak co tam je dál? Možná i ta 75 má už nějaké zkušenosti. Tak. Co říká, že zkusím to nějak... Myslím, že do klasické pozice a zkusím to nějak postřelovat. Tady jsme lepší tým. Máme vlastně 1, 2, 3 modrý, jednoho fialovýho a oni mají vlastně 2 modrý, no. Jako, co se týče českého, jsme měli lepší tým. Ku podivu. No. Říkám si prostě, že zkusím to nějak postřelovat. Jsme jenom devítka, takže by tady za to mohly být nějaký expy, když budu střílet do vyšších týrů, tak... Ty se hodí vždycky. No, tak už se přeměřuju. A svítí veka. Tak jsem si říkal, no kdyby měl někdo track, vůbec by to nebylo špatný. Nastřelil se do svítila 29, ale jsem chtěl tu veku, jak jsem si říkal, no pojď předsadit. Vystřelil jsem. Kdyby ta rána letěla o 2 metry dál, tak dostal nějaký damage, ale takhle mám aspoň 400 stanem a takhle jsem mu ten trik dal já. A nějaký 3 kritičáky. Bez damage, ale se divím teda. Tak, tady jsem si řekl na tu modrou jejich 29, ale tady se rozsvítila 75, tak... Našerte se olova! Za 7 kill skoro, proč by ne? A to stan, to bude zbytek je HPček, chudák. 75 nám rozkautila. Říkal, no pojď s tou 29, viděl co se stalo a co tam takhle stojíš? Hraje to dobře s tou 29. Ale nějaký jsem tady já. 270. Teď jsem se všiml jejich 75, který není úplně špatný, když se na něj mrkneme, tak dali staty. Jsem si řekl, no 71 nebo 75, kvalitní 29 dostává celkem čičku. Protože mám 1000 díky stanu, což není vůbec málo. Už jsou nějaké expiky. Jsem vystřelil po té 75. Jenom za 182, možná jsem ho střílel po té modelce, a tady se spodla další 29. Ale jsem si všiml od toho Centurion na Haldown, no. Tak, to nám čeká až dobiju a máme 11 damage, a mě díky té 75, který jsme dali těch 7 kill. Jak bychom měli zatím Lauter kulový. Takže říkal, no, Buffalo to zahrála hodně dobře. 90, nevím, nevěděl jsem pořádně. Už jsem takový rozhodný, furt jsem nevěděl, po čem střelat, tady teda nechápu, kam střela letěla. Jak zvláštní způsobem přeletělo, tak... Ko...
Nevím. A 29 kabán, řekl, jak jsem toho chtěl rychle využít. Říkal jsem si, dobíjej to dělo. Letí. A za 209, no tak. A už to do něj sypou. Chudák. Pane, někdo do něj střího hečka, nevím kdo, možná ten Panther. Nevím, ale tady jsem si všiml jejich TDčka další, ale jsem si říkal, no, kdyby ještě chvilku přežil, tak to dostane. Střelil jsem. Co ty na to, hajzle? 73 s plešem, ale... I to se počítá. Takže už tady ty byty máme zelený staty. No, ještě ne, ještě... No, ještě koukávou zelený, no. Ještě výstřel a jsou zelený. Což je tady do toho centiáka. Promiňte. Bohužel ta střela nějak spadla, že... Nebo to je přesně kolik jsem potřeboval, ale dostal jsem nějaký. Dostal jsem něco od toho, je Pantra nedostal. Žádný stun damage. No. Ale už i tak, máme trojku kombinovanou. Což je hodně slušný. A ještě je hodně HPček. Je přátelským týmu. Modrá IS trojka. Bohužel není vidět, je to barákama, ale naše SM5 je plná. On má půlku APček, tak jsem si s tím nedělal moc starosti. Věřil jsem, že to tam dá. Skoro co ta 85 tam svítí, tak tady svítí furt ten centiák, furt je na tom stejném místě. Nepoučí se a nepoučí se. A co s takovýma hráčema? Samozřejmě, že jim to tam znova pošleme. Bohužel couvnul, takže hraj bylo přesně tak, jak jsem potřeboval, ale a i mezi tím se rozsvítila 29, já jsem si říkal, kurňa, jsem měl střed do ty 29. No, ale naštěstí tady to nabíjí moc dlouho, já jsem nějakých 23 sekund, že to nabíjí s tím toto povídělo, s tím, co tam mám, tak vybavením, takže... No, modelka, tady jsem fakt nevěděl, po čem pořádně střílet. Bitva je 8-4, a 7-5 tady jede, přijíždí do města, no, mám 300 HPček, takže moc dlouho tady nevydrží. A to jsem do něj chtěl dát nějaký damage. Co ty na to, hajzle? Ještě jsem tak pěkně zastavil, tak jsem si říkal, pojďte střelejte do něj, ať mám SM5. Nastanovanou. A to se povedlo, dalších 200 damage. Tady jsem váhal modelka, 29. Která je za chvilku mrtvá. Vždycky mám štěstí, jak ho ji zabiju. Tak jsem vystřelil a doufal jsem, že to dám. A dal jsem to, sice jenom za 45, ale... Je to kill a to se počítá. Centiák mrtvej. Tak už je tady jenom modelka. Zatím to celá svítí. Ještě pak vzadu umlý naboje škorpiona a to dělám, a to je spoiler. To je jenom za 194, rozsvítila se její kartina. Ale tak už není. No tak ale zatím používal lékárničku, že jsem z něj nic nedostal. A tady už svítí ten škorpion. Jsem si říkal, no pojď. Ještě trochu. Si říkal, no tam zkusí poslat, no. No škorpion se rozpadl dřív, než tam ta střela stihla doletět. No, 15-4, 2260 venko z téhle bitvy, celkem něco i 2000 nastřeleno, 18 nastanováno. Já si myslím, že to byla pěkná bitva. No, a to, že to bylo v devítkách, tak pěkná bitva. Na zlepšení celkového venka z toho dne se mi to docela i povedlo. Tak jo, čili můžeme jít na druhý replay, tak jo, čili druhý replay zatím. Čus. Tak jo, druhý replay, tahle bitva se odehrává 5.12. v 19.23, takže o den později od té minulý, kde jsem ukazoval to s tou Artem na tom rybářském přístavu, tentokrát jsem v
Včetně se Zekirem, máme oba dva patrioty, jsme na topu, což je hodně slušný. Týmy, no, nějak tak vyrovnaný, my máme Zekira, oni mají jejich 85 a Taipa, no. Jako, a co je problém? Jsou tři Arktiny. Tak ale, taky jsme se dohodli, že pojedeme doprava, zkusíme trošku to tam postřelit, no. Budou tam ty, počítali jsme, že tam budou ty jejich IS-3, Tigra, no. PL-2 a 85, no prostě ty heaviny, že tam budou. Od nich, no, nevím, že my máme patrioty. No a tady to bude bitva o tom, že, no, ukázka toho, že ať se snažíte sebe víc, když hra prostě řekne, že nevyhrajete, tak nevyhrajete. Můžu jít předem. Tahle bitva bohužel byla prohrá, ale to všechno uvidíte. Oni se vás nepřipraví, mějich artina už vystřelila. No já jsem svítil, svítil jsem na 34 stovka, nebo jsem to zkusil na blinda prostě, že snad něco trefí, no tak. Nevím. Protože jsem se zakrém náhle do holdown pozice. Nebo jsme něco budeme moci střívat. Začátku jsem se tady ta trošku motá, ale... Nebojte se, taky se nějak nezastřílí, zastřílit, nebo je zakrý sám do mě damage. Tady jsou tato jejich IS-3, no a je to tady KV-2. Když jsem bohužel neměl depresi, jsem ji tady chvilku hledal. Taky mezi tím střílíš, mít prostě, a já nemůžu najít depresi. Přitom stojíme vedle sebe a oni prostě má, já ne. Prostě je logika VGčka. Jedna artina vystřelená, nevím, která to byla. Tím, že na ně dal jenom stan. No, koncept je tady, jenom, že já prostě nemůžu. A já prostě se tam nedostanu, no tak si říkal, že se tady na to vykašlu a že popojedu trošku dopředu. Tak jenom tím dostal od další artiny, myslím, že mi říkal, že to byla ta 43. Tak si říkal, no pojďte sem pánové, už na vás konečně skopy. A koncept. Mezi tím jsem to dostal od té třetí artiny, takže všechny tři artiny jsou vycákly, že mezi tím ta první už bude mít zase nabito. To si říkal, KV2, no vystřelená. Tak se mi vypnu. Si říkal, no. A jsem se zeptal Zekira, jestli mě na IS-3 stačí klasický APCR, nebo si musím nabít gold. Říkal, že mě stačí klasický, no. Chvilku jsem ho i viděl, ale bohužel. Mezitím naši stihli už prohrát tu jednu stranu, ten most. Tak, pak to stačí. A tu je strojku. A ještě, když se mi takhle pěkně natočí, tak... Sůčko vystřelený. Tak, tady se dělá. A říkám Zekirovi, že je průsem na bázi, jestli se vracíme. Tak on, že jo, že ta ještě tady zkusí, že tady ještě vyřeší tu jejich druhou IS-3. A já se vrátím na bázi, tak jako, že jo. No. Tak ještě furt, co tady v tom okamžiku ta bitva dá vyhrát. Zatím tady nemám nic moc damage, jenom 800, tak v tuhle chvíli už má nějaký... Už já už myslím říkal nějakých 2000, že v tuhle tu chvíli už má. No. A jsem si říkal, no svítí, takže za chvilku mi to pošle ta artina. Jsem se tady rychle snažil dostat aspoň za ten kopec, ale aspoň... Měl nějaký přehled, artina píše... Artina nadává, že chcípnul, co to vůbec se... Jsem se pátek, kde chcípnul, chcípnul zhruba tam, jak je teďka Zekir. Říkám, no pojď, 85. Co se hodilo? Co si říkal, no, jak já to tady ubráním si tam to jako. Věřil jsem si na to, že tady to dám, jako. Teď tam jsem si chápal mě cínka, no. Jedna artina, druhá artina, tady říkám taky, že dvě artiny jsou vystřelený. Takže už akorát jenom ta třetí bude, no. Tak Zekir se rozhodl, že jim zkusí najet dozad, že zkusí podjet, že tam potkal kometa. A to není zase takový problém. Cinkl jsem 85. Měl jsem podobnou reakci, jako bylo tady teďka slyšet. No a mě se s tím komet stříjí na prdel. Říkám Zekirovi, co dělají s tím kometem, proč ho nezničej, no. Jako... Jsem zbytečně přišel o 400 APček, protože si tanky jsou schopný zničit jedno sedmičkový metko.
Tak, 85, no chudák. No, ale přidal jsem máte osmička, tak... Myslím, jsem najel krásně do Haldownu. Nechápu, kam tady ta střela šla. Jako to bylo mělo krásně trefit. Tak, znova. Jsem resetnul bázi. Dal mě dělo, tak... Já jsem mu dal klávesu, no. Tak, už se mi podařilo opravit dělo. Dostal další ránu. Chudák. A dal mě znova dělo. Už měl být mrtvej. Tak, tady říkám, že... No jo, já jsem si opravil dělo, dostal jsem motor, dělo, pás, no. Střelce, toho jsem tam naštěstí lekárnu měl, tak... Říkám Zekirovi, že teďka se rychle musím schovat a máme šanci si dát ještě bijáky. No jo, že Zekir už je taky narámil a mě vyplat to sučko. Nej to neměli. To jo, tyvo. A já jsem skončil s 2500 damage nastříleno, 13 jsem odcinkáno. No, 4800 mám BN-ko z této bitvy, ten den to byla naše první bitva. Toho pátýho, no, pak jsme si dali ještě nějakých, asi myslím, nějakých 10. No. A pak to taky rage quitnul, že týmy byly plný blbců, jako bylo vidět tady. No, no, to se dá dělat, no, tak taky svítí. Ani kávečko za kempeny, který celou dobu stál na bázi, aby to červený smejt. Prostě, a to už se nepodívá, no to je jedno, prostě, což tak nejde ten nick. Tak jo, no, prostě, no samozřejmě jsme to prohráli jako jedna artina proti třem artinám, jednou pédečku, bez šance. No, takže teda prostě, no, no, jako já si myslím, že jsme neudělali tak málo, za kým mám nějak přes trojku, já mám 2,5, jako, neudělali jsme dost tak málo. Jako, vyhráli jsme jednu stranu, pak jsme se vrátili, vyhráli jsme to kolem báze a nebej Tartin, tak jsme ji přežili. Nebej Tartin, tak jsme to dali. Dali bychom to. Takže nás prostě rozbrdali oba dva ty Artiny, no. No nic, no, tak my prostě lepší Artiny, naše Artiny nedělali nic a ty je hráli, no, tak. No, no, prostě hra řekla, že nevyhrajem, tak nevyhrajem, no, tak. No nic, no, tak stalo se prostě, no, je to prostě už pase, ta bitva, tak jo, no a můžeme jít asi na třetí replay, tak jo, činu třetího replay zatím. Čus. Tak jo. Třetí replay, tahle bitva se zase odehrává toho 5. prosince a tentokrát 19.54, čili to tam máme nějakou půl hodinu později od té bitvy s těma patriotama. No, zatím jsem šel najíst a já jsem si tam mezi tím řekl, že si dám jednu bitvu sám. Dal jsem si tam tu sedmičku Artinu, jako jsem tam ještě měl odjetý násobek ten den. Tak jo, no, takže jsem tam vylosoval osmičkovou bitvu. Smyčkový matchmaking, mapa Murovanka, jejich Emil v tomhle matchmakingu, docela opět tam po týhle mapě, jako já udám pozic tady a jedině vlastně kdo může zničit jsem já nebo ta druhá Artina, no, to může být sedmičkový, no, hlavně nevyrovnaný, takže jsem vrknul na skill, tak určitě nevyrovnaný, oni mají jednoho červeného, my máme 1, 2, 3, 4, to ty byl oranžový. No tak 4, no. 4-5 jich máme červených, no. Opravdu nevěřil jsem si, že tady to vyhrajeme, ze kdyby byl na TS, takže ten můj dosvědčí, jak jsem zase začal nadávat na ten matchmaking, no. Tady už je ten jejich Emil, JS3, no tak. Tady se tak krásně zramovali, já jsem tady... Jo. Teďka nevím, budu střívat, teďka nevím ani pořádně po čem budu střívat. Tady jsem přemýšlel po čem střívat, tamhle jsem dělal zádu pro to, ty pana Haldown, no tak. Jsem si vybral toho. Co ty na to, hajzle? Splash 235, bohužel to spadlo vedle něj, no a...
Ano, ty, já jsem si říkal, no Emila, vydrž tam sakra, musíš tam vydržet. Tady je oho, jejich modrý oho. A šarty, já jsem mezi tím netrefil, no tak jsem si říkal, že to oho se zkusím trošku sfarmit, tak mám aspoň nějaký damage z té bitvy. A chtěl jsem červený staty. Slyšíš něco, říkám ty vyláku? Tak za 142 už to dostal. Jsem říkal, no to ISO, to je zelený, to je taky teoreticky, no i šakle bych jim mohl dát i teoreticky splash, ale říkal jsem si, to, to ISO dáme. Tady to nabíjení bylo nekonečně, ale tady to oho takhle krásně, jo, tak. Slyšíš něco, říkám ty vyláku? Na 180, bohužel to jí tam furt dopásl, že to je dával takový damage. Byla na šarty, nebo co to bylo? Jsi říkal, no to je, to bych taky rád jednu pustil. Promiňte. No jo, splashem rána spadla, no a jenom za 148, mohl dostat za mnohem víc. A jako 206 díky stanu, 30 mě zajímalo do stříty hečka. Tak to bude jedno z těch našich jest červených. Jsi říkal, hele, ten prototyp svítí, zatím mu ještě nikdo nedal damage kromě mě. Co ty na to? Tak jsem myslel, jedna prostě zase rána spadla. Zatím ten jejich modrý Emil tady chcítnu. On si říkal, no to je so exkursio, nebo... Jako už tady toho moc nemáme. Tigr, je panter, Emil, prototyp, no to tady brání. Si říkal, no... Ústa tady zamířený, nebo se zamíří na to... Revyho, no že tak jsem si říkal, hele, tak já zkusím toho Revyho, to jim má být celkem sranda. Tím, že tam rozsvítili ty heaviny a já jsem si říkal, no, tak a zůstaň tam. Trefím barák. Prostě nic nebylo na baráku, ale já prostě ten barák trefím. Jsem jako docela pěkně nadával, taky by zase mohl potvrdit. Kam ten tady jsem na tom TS-ku byl, že? Ten věk jsem tady u toho perl. Jak mě ty rány padaly, zatím jsem nedal žádný pořádný damage, tyjo, všechno to bylo stovek. Já jsem 146 prostě. A bože, artiny mají furt stejný, stejnou alfu jako dřív. Dřív už by toho bylo úplně dvakrát mrtvý. Teď má ještě furt 90% HPček. Majka už ne, no, že dostává od ostatních, ale ode mě moc ne zatím. Si říkal, že počká, až se rozsvítí. A nějak se k tomu neměli chlapci, aby mě rozsvítili, tak jsem si říkal, tak toho prototypa musím dát aspoň jeden přímý zásah, tyjo, že ho zase zasnu taky. Je schovaný, no tak prototyp se znova rozsvítil. Tak tam prostě stojí, jako dostane od Artiny a furt tam stojí, tak jako třeba k mu došlo, že tam vidí ta i ta druhá Artina. Přímý zásah za 130, to je s tím splashem jsem mu dal víc. Tady jsem ty tanky hrozně krájel. Jsem říkal, no Revy, ho kdybych si vypnul, tak bychom se vůbec nezlobil. Měl by taky mrtvej, kdyby se ta rána trefila. A když ty hráč řekl, že se netrefí, tak se netrefila. Trefil jsem barák, který tam vůbec ani nebyl. Jsem říkal, hele, Black Prince, je strojka, no krásně, on stojí tohle sebe, to by mohla být sranda. Tak. Bum. Slyšíš něco, říkám? Black Prince dostal jenom splash, ale je strojka dostala 4 zás, 4 kritičáky, o splash jenom tam teda, tak splash nedostal škoda. Jsem si říkal, že zkusím trošku sfarmit tu je strojku, že jsem přijel toho, tak můj cíl byl jasný. Slyšíš něco, říkám ty vyláku? Je strojce skoro stál skončil a dostal se na dalších 10 sekund. A já jsem si říkal, no a sakra. Teď jsme v řiti. Já jsem si říkal, no aspoň ještě si sfarmi nějaký damage, mám 1500, no. Tak dostal to 339, to byl první pořádná rána teda. Já jsem si říkal, no to oho, kdybych tady takhle ještě jeden roll, tak... To teoreticky mohl zabít, ne, že...
To přišlo všechny skalty, na té druhé straně jsme akorát mít dvě arty, tak jsem si říkal, tak ještě si dáme poslední ráno a pak umřu, no to je teda zase bitva. Máme celý 2000 damage, no jako, nenastřílel jsem zase tak málo, ale prostě... Umřu. A náš tým je to schopný ještě prohrát. Jsem si říkal, no, tak a končím. Tak na 195 jsem si říkal, no taky to poslední ráno to mohlo dát víc, ale... Jestrojka se nějakým zádným způsobem nevšímala. A přitom na mě viděl. Já vidím na něj, tak on vidí na mě. Tak jsem si říkal, no akorát se říkám, hej, bát mě nekliknul ty arteny a... To je to dobrý. Takže jsem se natočil, tady jsem fakt nechápal, co ta jestrojka dělala. Tak prostě jsem se... A naštěstí mě rolnu, takže mě zůstalo 9 HPček, no ty krása, je strojka, ukáž. 15 000 bitev, 1000 venko, OK. Já jsem si říkal, ha, co tak Black Prince? Martina už mě nepliknem, že už není. Black Prince nebo oho, tak jsem se přemýšlel na to oho, to svítilo. A mají víc HPček, lehčí trefit. Tak jsem si zkusil trošku předsadit a za 142 do motoru plus 170 stan. Nějaký tři kritičáky, no. Teď tam nakonec jsme tu bitvu vyhráli, já jsem si střílel 2,5. No. Malinko z tyhle ty bitvy taky 2,5, je dobrý. No, 11 díky stanu. Ale tady je strojka, nechápu co dělá, jako jestli mě nespotnu, jestli měl třeba mrtvýho komandéra, já vůbec nevím, ale... Zase tak daleko jsem od ní nebyl, že to rozeskvědně měl spotnul i spod mým komandérem. Tady jsem fakt nechápal, co ta jestrojka dělala. Ale jako tím líp, a pak mě ani nerolnul. Víte na kolika, furt má furt 390, že? Já mám 365, jak on stál měl 9, tak on mě dal hodně velký pod damage. Střílo APčka, nebo měl podle mě Hčko, jak jsem byl mrtvý, no. Tak. To je jedno. Jeho problém, ne můj. No. Tak jo, a... Můžeme jít asi na další replay, tak jo, čiju dalšího replay zatím. Čus. Tak jo, čtvrtý replay, mapa Charkov, mám 34. Jsem teda... desítkový matchmakingu, no. Jinak je to druhá bitva, kterou jsem měl, kterou jsem hrál na novým kompu. No. Vidíte hnedka update FPSek. Takže... Mám střední detaily, to už tak někdy ukážu jindy, to teďka se tím zabývat nebudu, no. Mám teda mapu Charkov. A... No, desítkový matchmaking, mají lepší tým, to jsem si nechal, vidíte to i nahoře týmový venko, že mají o 3000 modů dohromady lepší než my. A například ta 105, no Škorpion Gčko, no ale tady ten replay nebyl ani o tom, že jsem si tolik nastřelil, jako že jsem si dal další bijáky, hlavně kvůli těm bijákům tady ten replay tady je, jinak bych ho pravděpodobně neukazoval, no však to uvidíte. No, tak jsem se rozhodl, že tady pojedu do města a zkusím něco nastřelit, přesadit skrb nebo Haldan, uvidím, jak to půjde, jaká bude příležitost. No, původně jsem si myslel, že pojedu tamhle doleva a nakonec jsem se rozhodl, že pojedu tady za tím Mausem a ten je třeba snad trošku pokraje. Tady jsem nechal tady první. Přece jenom má větší pancíř než já. No, ale už jsem zkoušel side skrepit. Já vidím 1390. Už ho tam někde zahlínou, no tak jdeme dopředu. Když jede chat a mouse, tak... Proč ne mi, že jo? Pekáčko je před námi, tam je ta 90, tak zkouším, jestli píkne. Myslel jsem, že je tady v tom průjezdu, ale nakonec byl za tím barákem až dalším, takže... Ale jsem si říkal, ale tak mouse je skrepí, tak já si schovám předek a zkusím to za ním. Jsem si říkal, no pojď sem, pojď, píkni, píkni s tou 90. Bohužel zrovna sidescrapil i mám, takže jsem 90 sklestil, možná by ho pravděpodobně trefil, ale jsem si říkal, hele, co to VKčko, jak je na tom.
dostal ránu od mamzu, jak jsem si říkal, hele, pojď, pojď. A VKáčko je dole. Více jenom za 236 jsem ho vypnul, mouse se jde průjezdem, já jsem si říkal, že zkusím jít tamhle dozadu a zkusím trošku potrápit ty lighty. Nevím, tím naši projeli to otevřený to pole, nebo co to je, nějakou tu louku, nevím, podá něco co je. No a tady jsem si říkal, 90 kostří, tak třeba bude taky něco vidět. Tady je VZ-to. Za 345 kg VZ-ta, neberte to. Jsem říkal, hele, co ta 90? Má chvilku vidět, bohužel už není. Tam jsem si říkal, hele, jde tady tudy, to musím dát. Co tak to tady je? No tak, trošku se to možná seklo teďka, no prostě trefil jsem ho do levýho pásu a jenom jsem ho draklo bez damage. Tam jsem si říkal, 57 heavy na první cink, do 57 heaviny, tak tady se odskrepím, cinká mě úspěšně, má vytý APčka, koukám, kdyby měl hity, tak by mě asi prorval. No, bitva je 6-1, já zatím nemám nic zastříleno, véno jsou taky vůbec žádný. Ale že má výdrž, co? Trefuju se, ale... Cinkám, 57 hevinu do věže cinkám. Nevím, jak je to možný. Ale prostě cinkám. Tak jsem si říkal, že se na něj vykašlu, ale zkusím si na farmě ještě něco tam, dokud tam něco je. Já model, 90, UDES. Myslím si, že ta 90 je... No. Okay. Kontrolujeme 3/4 mapy, nepřítel už má pouze ten to náměstí. A i tam na něj úspěšně tlačíme, jsem si říkal, ale střevo, model, tak do toho bychom si ještě aspoň jednu ránu mohl dát, ne? Když jsem si myslel, že ta 90, ale pak jsem si říkal, já se jdu pro demi, když mám full HPčka. 90 nic, ale modelka za 438, neberte to. Modelka dole, 90 dole, jak jsem si říkal, ty jo. A nějak jsem tak ani nesetal, že mám 2 kg, ty jo. A jsem si říkal, hele Gandalf, nebo to teda. Další mrtvola. Tady. A mám 3 kg, a nějak jsem to ani nesetal, jsem si říkal, hele, četa. Neberte to, že jo, bijáky, jak jsem si říkal, ty vole, nechcípni hlavně, kámo. Teď nesmíš chcípnout. No tak nechcípnul. Takže já jsem si dal bijáky další, vyhráli jsme 15-3, bitva skončila během necelých 5 minut, 4 minuty vlastně trvala, takže no, 1100 venku z této bitvy, celkem teda 1200 nastříleno, nějakých 800 nacinkáno, to byla vlastně na 57 hevina, jak jsem tam proti nic skrapil, no, s mlíkem jsem si dal bijáky, co se vždycky hodí, že jo, no, a já si myslím, že říkám, ne, říkám to jenka začátku, není to bitva prostě, jak jsem si nějak hodně nastřel, ale je to prostě bitva o tom, jak jsem si dal ty bijáky. Proto jsem chtěl, aby bylo ukázané, takže tak jo. No čili, to bylo teda poslední replay, tak jo, čili děkuji za schynutí, jestli se vám tohle video líbilo, pokud vám zapomeňte ho odnotit, rád se vaše nocí přečtu a no, zase někdy u dalšího dílu mých ukázky mých povedených replayů zatím. Ahoj.